Výlet do panenského Týnce začneme na místní hřbitově, kde dominuje klasicistní empírová hrobka Jana Tuskányho z roku 1800. Sem byl také pohřben 23. října 1801 v 80-letý pan Ambroš Tuskány, který byl pražským měšťanem a kupcem. V panenském Týnci se nachází turisticky velmi vyhledávané místo s kostelem svatého Jiří, kaplí Jana Nepomuckého a hlavně klášterní areál s nedostavěným gotickým chrámem a zvonicí. Klášter údajně stojí v místě, kde se protínají dvě zóny léčivé pozitivní energie a křížení násobí jejich sílu, která prý dokáže odstraňovat depresivní stavy a přináší optimismus, dobrou náladu a radost ze života. Jedná se o nezastavěný klášter kostel Panny Marie. Měla to být trojlodní, dvouvěžová stavba z úctyhodných rozměrů. Kněžiště je 21 metrů dlouhé, 9 metrů široké a přes 20 metrů vysoké. Výstavbu kostela zahájil pravděpodobně roku 1316 Plichta ze Žerotína po požáru sousedního kláštera Panen Klaristek roku 1382, však zůstala nedokončena. Na vstupním portálu kostela se zachovaly znaky rodu Žerotínů. Procházku zakončíme v polích nedaleko obce Klobuky, kde stojí asi 3,5 metru vysoký menhir, takzvaný kamenný pastýř. Jde zřejmě o největší český menhir. Materiálem je tmavý železitý pískovec. Byl velmi pravděpodobně styčen Kelty, kteří v dávné historii obývali toto území.